Príjemný dobrý deň, opäť zo štúdia podcast 24 televízie JOJ. Hlasím sa vám opäť, samozrejme podľa môjho názoru a subjektívneho názoru, za veľmi zaujímavou témou. Znova sa to bude týkať vojnového konfliktu na Ukrajine. Znova sa to bude týkať faktov, ktoré by sme mali vedieť, ktorým by sme mali rozumieť, ak chceme porozumieť celému tomuto konfliktu ruskej agresie na zvrchované krajine alebo v oblasti alebo samostatnom štáte, ktorým je Ukrajina. Aby sme pochopili kontext celého, tak do štúdia som si dnes pozval zaujímavého hostia, Petr Holý. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvání. Najprv poviem, kto ste. 5 rokov ste pracovali na ministerstve vnútra v Českej republike a boli ste tam ako členom v odbore bezpečnostnej politiky. A k tomu ešte súčasne ste pracoval aj v Rade Európy ako zástupca vo výbore pre obranu a terorizmus. Znie to naozaj zaujímavo, znie to veľmi dôležito. A práve preto budete určite mať čo našim poslucháčom a aj divákom, lebo podcast ide aj vo vizuálnej podobe do éteru k divákom. Povedať, moje meno je Rastislav Striško, som redaktor hlavného spravodajstva televízie JOJ a ako som už povedal, Petr Holý, publicista, bloger, bezpečnostný špecialista a momentálne aj niečo naviac. Tak mi povedzte, čomu sa aktuálne teraz venujete, napriek tomu, že som spomenul tú vašu profesívnu a odbornú cestu, ktorá sa v istom okamihu zmenila. Ano, tak ta moje profesní cesta se změnila poměrně radikálně. Já vlastně už nějaké 3, nebo teď už to budou 4 roky, jsem úplně opustil tu svoji kariéru v oblasti vnitřní bezpečnosti a teď dělám řidiče tramvaje, což byl takový můj vlastně sen už od malička a říkal jsem si, že pokud si ho nesplním teď, tak už si ho asi nesplním nikdy, takže jsem se rozhodl pro takhle radikální životní změnu a momentálně teda řídím v Praze tramvaj. A teraz, keď to počuli aj poslucháči, aj diváci, tak si povedia, že tak to je asi až nonsense. Napriek tomu, áno, viem si to predstaviť, viem vás pochopiť, ako sedíte. Je to sen každého chlapca, môj syn električky zbožňuje od samého narodenia. Napriek tomu nemôžeme vynechať ten fakt, že i keď sa venujete teraz momentálne tomuto povolaniu, ktoré znie aj romanticky, tak stále píšete knihy, publikácie. A tá podstatná pre tento podcast je publikácia alebo knižka, ktorú ste vydali predčasom a má názov Válka na Ukrajine a kontext. A práve tam rozoberáte to, čo v tomto podcaste chcem samozrejme rozobrať s vami. Takže prečo ste sa rozhodli napísať kontext o udalostiach na Ukrajine aj z historického hľadiska? Áno, no tak mne vlastne tohle moje nové povolání dalo trochu víc času na to se věnovat něčemu dalšímu, takže občas píšu blog a na tom blogu se vlastně věnuju aktuálním záležitostem. Psal jsem v době covidu, částečně něco o covidu a když začala ta válka na Ukrajině, tak to byla pochopitelně událost, která dost zásadním způsobem zasáhla nás všechny a jelikož tohle je vlastně oblast, ve které já řekněme mám nějakou jako ne úplně zásadní, ale nějakou aspoň minimální expertízu tím, že jsem vystudoval bezpečnostní studia na Karlově univerzitě a nějakou dobu jsem se teda tady té oblasti věnoval, tak jsem si říkal, že zkusím napsat článek na ten blog, ve kterém by shrnul vlastně příčiny toho konfliktu z mého pohledu. A ty příčiny podle mě leží z větší části v Rusku a jenom z menší části vlastně na té samotné Ukrajině. Myslím, že Rusko je hlavním důvodem, proč se děje to, co se děje a že ta Ukrajina je vlastně tak trochu zástupná. To, co se děje na Ukrajině, tak trochu zástupné. Důležité je, co se děje v Rusku. A jakož ten článek byl poměrně úspěšný, tak pak v rozšířené verzi vlastně vyšel knižně. Tak pojďme k tomu. Prečo v podstatě vznikla vojna na Ukrajině, jak to víme takto povedať, hned na začátek takovouto obsáhlou otázkou z historického hlediska a prečo vlastně ten problém spočíva práve v Rusku, ako ste to povedal? No, to je samozrejme velice komplikovaná otázka. Ta příčina není jedna, těch příčin je celá řada. Já si myslím, že jako tou ústřední příčinou je Vladimír Putin a jeho snaha vlastně obnovit ruskou velikost a ruský věhlas
ve světě a respekt, kterému se Rusko těšilo v době, kdy bylo vlastně součástí Sovětského svazu. Protože tehdy Rusko bylo jednou ze dvou supervelmocí, které vlastně určovaly běh světa. Z Moskvy se rozhodovalo, co se bude do značné míry na podstatné části planety dít. A Rusové, jak ti obyčejní, tak vlastně ruské politické nebo ekonomické elity nesou velice těžce rozpad Sovětského svazu a to, že se vlastně Rusko po tom roce 1991 stalo relativně řadovou mocností a vlastně spíše mocností druhé kategorie ve srovnání třeba se Spojenými státy anebo v poslední době s Čínou. A vlastně nezvládají se srovnat s tím faktem, že se Rusko výrazně zmenšilo jak teritoriálně, tak mocensky, tak i ekonomicky a snaží se nějakým způsobem se navrátit k té své bývalé velikosti. A to je to, co vlastně Putin lidem slibuje, to, na co hodně lidí v Rusku slyší a co se vlastně snaží nějakými aktivními kroky ve své politice naplnit. Ako je možné, že na to ruská verejnosť stále naozaj reaguje a Vladimír Putin ako ruský prezident sa teší tej nezlomnej popularite, ktorú tam má. Dá sa ešte o tom hovoriť aj po roku vojne na Ukrajine, alebo sa niečo zmenilo? Ale ako je to možné, ako to dokázal a akým spôsobom to dokáže aj udržať? To tam je vlastne zásadní si podívať klidne i trochu hlouběji do historie konce Sovětského svazu a vlastne začátku 90. let, kdy Rusko zažilo podle mě takový ten svůj jako největší rozmach někdy, řekněme, po druhé světové válce v 50. a 60. letech, kdy se skutečně stalo jednou z vůdčích světových mocností a v jednu dobu dokonce, bych řekl, i dominovalo v určitém smyslu nad Západem. To byla ta doba, kdy Rusové posílali do vesmíru svého prvního kosmonauta. Rusové vlastně měli řadu prvenství a i technologicky na tom byli velice dobře. Pak ale se ukázalo, že ten ruský, vlastně ten komunistický režim není schopen držet krok s tím kapitalistickým systémem na Západě. A postupně v 70. a 80. letech začalo Rusko poměrně výrazně, hlavně technologicky zaostávat. A když se rozpadl Sovětský svaz, tak to začalo být v Rusku ještě daleko horší. Rusové, myslím, že zpočátku tak trochu doufali, že se to zlepší, že měli vlastně jako určitou naději v tom přechodu k demokracii a přechodu ke kapitalismu. Ale ty naděje zůstaly naprosto nenaplněné. Tam v 90. léta byla v Rusku opravdu jako nešťastným obdobím, kdy ten přechod vlastně k tomu novému režimu se naprosto nepovedl. Ekonomicky to byla naprostá tragédie. Ten propad, jak životní úrovně, tak ekonomický propad byl i proti těm obdobím ze 70. a 80. let za Brežněvovy éry docela citelný. Takže za Jelcina se žilo vlastně v Rusku ještě hůř než té závěrečné fázi Sovětského svazu. Což je dost tragické, protože skutečně ta 70. a 80. léta nebyla pro Rusy nebo pro běžné Rusy nějak zvlášť šťastná. A ta 90. léta byla vlastně ještě horší. A bylo to horší v tom, že ta politická transformace se také nepovedla. V podstatě Rusové se začali stotožňovat demokracii s anarchií, protože ten Jelcinův režim by se dal charakterizovat jako nějaká de facto kleptokracie. Tam většina ruského nějakého majetku nebo sovětského majetku bývalého se nějakým záhadným způsobem ocitla v rukou malého množství oligarchů. Obrovským způsobem tam narostla společenská nerovnost, kdy 1% vlastně veškerého bohatství té země nebo 1% lidí drželo nějakých 74% veškerého bohatství té země. A naprosté většině obyčejných Rusů se vlastně v těch 90. letech žilo výrazně hůř než v těch 70. a 80. letech. Zatímco pár stovek vlastně jedinců na tom naprosto pohádkově zbohatlo do té míry, že si mohli kupovat britské fotbalové kluby a jachty v Monaku a tak podobně. A samozřejmě ta ruská veřejnost to vnímala a vlastně se začala stotožňovat kapitalismus s rozkrádáním a s bídou a demokracii se začala stotožňovat s naprostou anarchií, protože viděla, že vlastně za Jelcina bezpečnostní složky buď pořádně nefungovaly, anebo vlastně šly na ruku těm jednotlivým oligarchům. A
Jelcin sám s tím nebyl schopen nic udělat, protože mimo jiné to byl člověk, který měl velké problémy s alkoholem a nebyl vlastně jako nějak příliš schopný politik, který by to dokázal nějakým způsobem změnit. No a to, co se stalo, je, že Rusové vlastně začali zoufale čekat na nějakého spasitele, který jim z tady té bídy a z tady toho marazmu těch 90. let nějakým způsobem, který je z toho nějak vytáhne. A vlastně jim vrátí tu velikost a tu sílu, o které oni vždycky snili a která byla vlastně součástí té ruské identity už od pradávna, už od nějakých carských dob. A tady tím spasitelem se stal Vladimír Putin vlastně z několika, jako částečně měl štěstí na to, co se dělo v té době, částečně to byly samozřejmě nějakého schopnosti a kontakty. Ale myslím, že takovou poslední jako hřebíčkem do rakve toho jelcinovského režimu byla právě válka v Čečensku, kdy vlastně naprosto maličké území Ruské federace se rozhodlo od ní odtrhnout a Rusové nebyli schopni přes vojenskou intervenci tam získat nějaké výraznější úspěchy a ta válka v Čečensku se změnila v naprosto krvavý, brutální konflikt, ve kterém ta obrovská Ruská federace vlastně vojensky prohrála s tím malým počtem čečenských separatistů, což je dost absurdní, když se podíváte na velikost Čečenska, které je velké asi jako Morava a má jako počet obyvatel. Ano, tak jeden region, jeden český region. No. Ano, jako jeden český region, třeba jako středočeský kraj. Takže to, že vlastně ten obrovská bývalá supervelmoc nebyla schopná spacifikovat vojensky takhle malý region v nějakém jako rozumném čase a naopak tam narůstaly ztráty, narůstala frustrace, tak to Rusy jenom uvrhlo do vlastně totálního, jako do totální deprese a snažili se hledat někoho, kdo je z toho dostane. Takže to byla vlastně ideální příležitost pro Vladimíra Putina k tomu, aby se chopil moci a do značné míry se mu to skutečně podařilo otočit ty negativní trendy, které jsme tam viděli na tom konci 90. let, kdy se mu podařilo jednak vyřešit ten konflikt v Čečensku relativně úspěšně a otočit ten strašlivý ekonomický propad, který tam nastal. A vlastně v té první éře jeho vlády to byla dlouhá série hlavně ekonomického vzestupu, na který mnoho Rusů jako pozitivně vzpomíná a díky tomu si Putin získal pověst někoho, kdo byl schopen to Rusko vytáhnout z té pozice jako klesající ekonomiky naopak rostoucí, do rostoucí trajektorie a nějakým způsobem zajistit jako pořádek a řád v té obrovské anarchii, která fungovala za Borise Jelcina. Byť teda samozřejmě to nebylo až tak idylické, jak to takhle zní. No, A ako to dokázal urobiť? Ako to dokázal urobiť, keď Rusko naďalej ostávalo krajinou, ktorá napríklad neprodukovala produkty, ale dokázala predávať svoje nerastné suroviny? Vy ste to už v minulosti aj naznačil jednoduchou takou analogiou, že vykopať kameň, naložiť na Tatrovku a vyviezť do zahraničia, predať a mať z toho a pokračovať takto ďalej, kdežto Čína je produktová krajina, ktorá vytvára produkty. S tým ste to porovnali. Tak ako sa mu to darilo Putinovi naďalej vytvárať takéto povznesenie alebo také vzchopenie sa aj ekonomiky a potom aj tej opäť pomyslenej bojovej veľmoci? Áno, tak tam je právě ten trochu problém, ono zvenku, i zvenku to vypadalo nějakou dobu, že ten Putinův režim je vlastně ekonomicky velice úspěšný. A i Rusové to tak vnímali, protože skutečně jako ruské HDP začalo poměrně dramaticky růst, dokonce i životní úroveň běžných Rusů se začala nějakým způsobem zlepšovat. Takže to vlastně vypadalo, že jako ten Putinův ekonomický model je nesmírně úspěšný. Ten problém byl v tom, že ten model byl založený na dost vratkých základech. A byl v podstatě založený čistě na vývozu nějakých jako primárních nerostných surovin. Což je vlastně pro zemi, která navazuje na nějakou industriální tradici Sovětského svazu a na to Sovětský svaz kdysi byl v jistém smyslu technologickou velmocí, zejména teda v těch 50. a 60. letech, tak je to vlastně trochu ostudné, protože přesně jak jste teď říkal, je to prostě vývoz surovin bez jakékoliv přidané hodnoty, zejména teda ropy a zemního plynu, které Rusové čistě jako vyvážení, aniž by k tomu něco přidali. A Putin měl obrovské štěstí v tom, že ne s celého přičiněním vlastně v té době, po té době, co nastoupil, tak velice dlouho pokračoval jako strmý nárůst cen ropy a zemního plynu na světových trzích. Takže já nevím, jestli řeknu přesně ty čísla, když nastupoval, tak se prodávala ropa třeba za $11 za barel a když končil, tak třeba za 100 něco. Jo. Jako, byl to skutečně jako
víc než 6-násobný nebo 8-násobný nárůst. Takže díky tomu vlastně tady ten nárůst financoval ten obrovský ekonomický boom, který Rusko v té době zažívalo. A ten problém je samozřejmě v tom, že taková ekonomika postavená jenom na vývozu nerostných surovin je v podstatě ekonomika zemí třetího světa. To něco podobného vidíme třeba v Africe. A když to západ nebo západní země mají daleko víc ekonomiku postavenou třeba na službách a nebo právě na technologiích. A to je vlastně cesta, kterou šla třeba Čína, která jako od nějakých 80. let se snaží cíleně transformovat v nějakou jako moderní ekonomiku. A to přesto, že ta vlastně ten základ měla daleko horší a daleko nižší než Sovětský svaz. Ta výrazně za Sovětským svazem zaostávala v časech komunismu, ale prostě udělala řadu jako kroků, které ji postupně transformovaly od agrární země až do vlastně jedné z největších světových ekonomik, kterou je dneska. Dneska vlastně konkuruje Spojeným státům. A to přesto, že ještě někdy v 70. 80. letech jako výrazně zaostávala za Sovětským svazem. Ale tady ty kroky Rusko neudělalo. Rusko prostě naopak šlo opačnou trajektorií z relativně jako industrializované a vzdělanostně orientované ekonomiky k vývozu nerostných surovin. A to je samozřejmě strašně riskantní proto, že ten vývoj cen na světových trzích se může kdykoliv. Ano, mraz jsou vysoké, potom rapidně dokážu klesnout a tak dále. A potom, ako se to stalo, že to došlo až, keď to prekročíme obrovskými milovými krokmi, že došlo až k tomu, že začal mať Putin a Rusko opäť záujem ovládnuť Donbas a povedať si, tak toto je naše územie, tam potrebujeme sa dostať a to, čo bolo ešte za Jelcina, tak to zvrátiť a napadnúť na konci dňa Ukrajinu v takom rozsahu ako teraz. Tak ako k tomu došlo v podstate? No já myslím, že ta ekonomika v tom hraje docela podstatnou roli, protože jeden z důvodů, proč byl Putin tak populární, je mimochodem, on tam vytvořil takový jako zvláštní polokleptokratický režim, kdy tu šílenou oligarchický chaos, který tam panoval vlastně za Borise Jelcina, tak on se ho snažil nějakým způsobem institucionalizovat a de facto ho nechal dále v chodu, akorát si jako vytvořil režim, kdy kdo je mi poslušný, ten může fungovat v tady tom systému dál, a kdo mi poslušný není, tak toho jako demonstrativně všem ukážeme, že takhle se to nedělá a nějakým způsobem ho zničíme. No a tohle vlastně docela dobře fungovalo. Rusové měli pocit, že jako Putin vrátil tomu režimu nějaký řád, neděli se takové excesy, jaké se děli právě v těch 90. letech. Jenže potom právě ten ruský ekonomický zázrak se začal v nějaké fázi zadrhávat. A právě to souviselo s tím, že přišla ekonomická krize někdy v tom roce 2008 a začal jako ten pozitivní vývoj v cenách ropy a zemního plynu se začal otáčet. A tady vlastně Rusko dojelo na to, že bylo tím, co nazývala Madeleine Albrightová pumpou, benzínovou pumpou s jadernými zbraněmi. Že ta ruská velmocenský status v podstatě vycházel už jenom z toho, že má největší jaderný arzenál na světě. Ale ve skutečnosti ta ruská ekonomika vlastně nebyla příliš velkou ekonomikou a v současné době se pohybuje někde zhruba na úrovni ekonomiky italské. Takže je to vlastně ekonomicky země nepříliš důležitá. I v Evropě by byla až na několikátém místě za Německem, Francií nebo Velkou Británií. A pojďme teraz chvíli, kdy tomu, ano. Ale chvíli, kdy ty ceny vlastně ropy a zemního plynu začaly poměrně dramaticky padat, tak ta životní úroveň v Rusku se pochopitelně začala zase výrazně zhoršovat. A Rusko už si nemohlo dovolit tu úroveň veřejných výdajů, jaké mělo předtím, protože ty jako ropa a zemní plyn tvoří velmi výraznou část ruského veřejného rozpočtu. A v tu chvíli Putin samozřejmě potřeboval odvést pozornost lidí od tady toho vlastně ekonomického, zase návratu k tomu ekonomickému marazmu někam jinam a rozhodl se jí nasměrovat. Ano, takže on si vytvára těch nepřátel, je to ten modus operandi, který historicky vidíme. Takže tímto smerujeme už k tomu Donbasu, tak? Ano, přesně tak. On vlastně potřeboval si vytvořit vnějšího nepřítele a ten jeho narrativ dovnitř Ruska a částečně i vně začal být ten, že Rusko je obklíčené, že Rusko je v nějakém jako akutním nebezpečí, že se ho snaží obklíčit Západ, který je k němu nějakým způsobem nepřátelský, že se na to neustále rozšiřuje. A vlastně vytvořil jako iluzi nějakého nepřítele, která je skutečně iluzorní, protože Západ v té době Rusko jako nepřítele nevnímal.
Naopak bych řekl, že některé evropské země, zejména třeba Německo, jako se snažilo Rusko aktivně integrovat do, jak ekonomicky, tak třeba politicky do nějaké evropské bezpečnostní a ekonomické architektury. Ale Putin prostě potřeboval nějakým způsobem odvést pozornost od toho, co se, od těch negativních jevů, které se děly v samotném Rusku. Takže si začal vlastně uměle vytvářet nepřátelé a vlastně začal Rusku nabízet ten koncept návratu k té ruské velikosti. A vlastně přišel s konceptem ochrany nějakých jako ruskojazyčných skupin, které zůstaly po tom rozpadu Sovětského svazu za hranicemi Ruské federace. A začal se tvářit, že se jim děje něco hrozivého, na co teda musí Rusko reagovat a co musí Rusko nějakým způsobem aktivně zastavit, zastat se jich, přestože se jim vlastně nic hrozného nedělo. Tam ten problém je, že když si vytváříte vnějšího nepřítele, který není úplně reálný, který je spíš jako umělý, tak musíte jako aktivně se snažit o to, aby ten nepřítel dělal nějaké nepřátelské kroky. A v případě, že ten nepřítel žádné kroky nedělá, tak tu situaci musíte eskalovat vy sami, protože jinak se jako nebude dít nic. A potom potřeba, aby se něco dělo, aby teda byla odvedená pozornost. Takže to začalo, myslím, že to začalo zejména v roce 2008 v Gruzii a pak to vlastně eskalovalo dál. Ve chvíli, kdy zjistil, že mu to prošlo, že vlastně západní země nereagovaly tak ostře, jak by určitě reagovat asi měly teď při zpětném pohledu. Vlastně se mu vůbec nic nestalo, všechno, ta invaze do Gruzie, při které podpořil ty odštěpanecké republiky, Jižní Osetie a Abcházie, vlastně proběhla, aniž by to za to Rusko nějak bylo výrazně potrestáno. Naopak prezident Obama krátce poté vyhlásil ten slavný restart vztahu, kdy vlastně vzkázal Putinovi, že jako relativně se nic nestalo a pojďme začít znova s čistým stolem. Tak Putin si to prostě vyložil jako západní slabost a vyložil si to tak, že když bude v tady téhle trajektorii pokračovat, takže z toho bude mít bonusy doma a v zahraničí se mu nic hrozného nestane, protože Západ je slabý a nejednotný. Keby sme sa mohli iba prizastaviť, ešte predtým, než sa dostaneme aj k tomu Donbasu, teraz ste Gruzínsko spomenuli a presne tu taktiež to bola pre ňo operácia vojenská, znova to nebol vojenský konflikt. Prečo potreboval Putin urobiť túto vojenskú operáciu aj do Gruzenska, ktorá dopadla tak, jak dopadla, bola tam naozaj plienená krajina. Tak prečo to potreboval znova urobiť? Ste povedali, pre ekonomické odvrátenie si problémov ekonomických a takýchto problémov na toho vonkajšieho nepriateľa, tak čím tam on dôvodil v tomto prípade? No tak väčšinu tady těch primárních konfliktů on odůvodňuje tím, že je tam nějaké jako obyvatelstvo, které nechce dál zůstávat v područí těch zemí, které se odtrhly od Sovětského svazu. Čiže odmětají doktrínu zákonů ruských, nasadených ruských úradníků, ruských vodců na těch územích, které se snaží být samostatné. Ano, tam často jde o to, že ve chvíli, kdy v té zemi vládne nějaký jako poslušný loutkový proruský režim, jako je třeba v Bělorusku, tak tam vlastně Putin necítí jako potřebu tam nějak aktivně zasahovat. Ale ve chvíli, kdy tam dojde třeba k nějaké jako občanské nebo jiné změně politického směru, jako jsme to viděli při Karafiátové revoluci v Gruzii, anebo jako jsme to viděli při Oranžové revoluci na Ukrajině, nebo pak na Majdanu, tak on vlastně ztrácí pocit, že nad těmi zeměmi úplně ztrácí kontrolu. A v tu chvíli je to pro ně jako dobré odůvodnění vytvořit uměle nějaký konflikt v tom smyslu, že se teda zastává nějakých jako separatistických tendencí, které v těch zemích nepochybně jako existují, ale často jsou jako velmi marginální a Rusko je aktivně přiživuje, anebo je dokonce téměř jako úplně uměle vytváří. Takže oni se začnou tvářit, jako na Ukrajině v podstatě začali tvrdit, že tam dochází k nějaké jako hrozné nespravedlnosti vůči ruskojazyčnému obyvatelstvu Ukrajiny. Dneska se to vyhrotilo až do té fáze, že mluví o aktivní genocidě, což je vlastně úplně absurdní, protože k ničemu takovému tam o genocidě tam rozhodně nejde mluvit. A Rusko se tímhle vlastně ospravedlňovalo tu svoji agresivní politiku, která byla agresivní, ale vlastně dovnitř i navenek byla prezentovaná jako obrana. My se vlastně jenom bráníme se nějakému vnějšímu nepříteli a jenom chráníme vlastně naše obyvatelstvo, které je za hranicemi. I když je to v jinom štátě.
trebárs, ktoré sa chce byť, ktoré chce byť napríklad osamostatnené, alebo respektíve vie si svoje zákony, svoje pravidlá so svojimi ľuďmi. Áno, a dokáže to predávať naďalej? Dokáže to predávať naďalej v rámci propagandy, v rámci reklamy? Máme rok vojny na Ukrajine, podpora. Ako vnímate podporu momentálne? Ako vnímate ten konflikt na Ukrajine, ktorý tam od 2014 v podstate začal a eskaluje už jeden rok veľmi intenzívne? S týmito kontextom o tom, čo sa teraz bavíme. No tak tam je práve dôležité zmínit to, že Rusko vnímá Západ jako vlastně slabý a rozdrobený a demokracii jako něco, co vlastně Západ strašným způsobem oslabuje. A v určitém smyslu má v tomhle tom pravdu, protože ono ví, že vlastně jakýkoliv dlouhodobý konflikt bude velice nepopulární na Západě, protože nás bude stát, bude to mít prostě svoje náklady, bude nás stát nějaké pohodlí, bude nás stát nějaký blahobyt. A on ví, že Západ je vlastně na tohle daleko citlivější než to ruské obyvatelstvo. Takže to, co jako Rusko velmi dlouhou dobu se snažilo dělat, bylo nějakým způsobem rozdělovat tu západní jednotu a prezentovat to tak, že je vlastně reálnou nebo jedinou alternativou toho, co se na západě děje. A nějakým způsobem prostě ten západ rozdělit. Ono ví, že ve chvíli, kdy Evropská unie bude třeba jako sjednocená a bude proti němu vystupovat jako jeden celek, tak vlastně Rusko bude hrát toho významně slabšího partnera, protože je slabší ekonomicky, je slabší z hlediska počtu obyvatel. A ve chvíli, kdy bude Západ jednotný a kdy vlastně i Spojené státy se do toho zapojí, tak Rusko nemá v podstatě žádnou šanci. Takže ta jeho strategie je celou dobu nějaký systém rozděl a panuj, kdy podporuje vlastně všechny, nějakým svojí aktivní jako propagandistickou politikou, podporuje na Západě všechny proudy, které nějakým způsobem narušují tu západní jednotu, což znamená, že jsou v tom jako velice nevybíraví Rusové a jsou schopní skutečně jako podpořit kohokoliv od neonacistů přes komunisty až po kohokoliv jiného. Každého, kdo vlastně nesouhlasí s evropskou integrací a se sjednocením Evropy a každého, komu vadí NATO. A taky každého, kdo vlastně je schopný jako vnášet do té západní společnosti nějaký chaos a kdo se snaží jako vystupovat antisystémově, tak všechny tady ty skupiny a proudy je Rusko ochotné podpořit, čistě jenom proto, aby prostě Západ rozdělilo a aby nebyl schopný vystupovat vůči těm ruským agresivním krokům jednotně. A pochopitelně, když se podíváte na to, co se stalo teď v té poslední invazi Ruska na Ukrajinu, tak do západních zemí proč přišlo obrovské množství uprchlíků z Ukrajiny a to samozřejmě představuje docela výraznou zátěž ekonomickou, sociální a tak podobně. A Rusko spoléhalo na to, že po nějaké době prostě Evropanům jako dojde trpělivost těm řadovým Evropanům. A to do určité míry vidíme. Já myslím, že na tom úplném začátku, když ta invaze vypukla, tak jsme viděli jako až nečekanou jednotu. Třeba jako v Čechách byla skutečně jako obrovská vlna solidarity s Ukrajinci. Téměř vůbec nebyly slyšet žádné nějaké jako proruské nebo disentní hlasy, ty úplně zanikly. Protože ten narrativ byl jako těžko vlastně ospravedlnitelný z té ruské strany, takhle velký útok proti suverenitě jiné země. Ale potom, co uplynul rok, tak lidé už začínají být unavení. Já jsem slyšel nějaký jako rozhovor s nějakým psychologem, který to připomněl jako k manické a k depresivní fázi. V té první fázi jsme skutečně měli tu fázi jako manickou, kdy všichni prostě byli jako sledovali celou dobu zpravodajství, nadšeně pomáhali, všichni drželi při sobě. Ale tohle nemůže vydržet dlouho, to prostě po nějaké době opadne. A pak začne ta fáze depresivní, kdy si začneme uvědomovat, že ten konflikt má nějaké náklady, že může trvat velice dlouho a že prostě kvůli němu si budeme muset trochu snížit nějaký svůj komfort, na který jsme zvyklí. A taky samozřejmě je zatím určitý strach těch lidí z toho, že se ten konflikt rozšíří nějakým způsobem dál a že to nedopadne dobře, takže proto jako čím dál tím víc lidí tu původní podporu začalo trochu přehodnocovat a začalo poslouchat i ten ruský narrativ a čím dál tím víc jako volají potom, aby se teda uzavřel nějaký mír, aby se jako ten konflikt co nejrychleji ukončil, i třeba za cenu toho, že teda Rusko si z něj odnese nějaké jako pozitivní výsledky.
hlavne když se teda ukončí a když na nás to nedopadne nejak negatívne. Aké výsledky by si mohla ruská strana odniesť tohto konfliktu z historického hľadiska aj v kontexte toho, čo sa bavíme? Zabraté územia, opäť rozšírenie tej svojej plochy v tej svojej veľkosti. Už ste spomínali aj v tej vašej publikácii, že Rusko sa, myslím, že po vojne, po druhej svetovej vojne rozširovalo ročne o 130 kilometrov. Ako sa dá tento prepočet vlastne pochopiť? A či sa dá potom baviť o tom, že toto by bol vlastne výsledok aj pre samotného ruského prezidenta Putina, že by dokázal ustať, dajme tomu, územia, ktoré zabral minimálne, ktoré rozšírili od februára minulého roka? Ano, na to mě upozornil vlastně můj bývalý učitel Michal Romancov, geopolitik, který působí na Metropolitní univerzitě, že Rusko se vlastně od nějakého jako 15. nebo 16. století rozšiřuje každý rok o obrovské, myslím, že je to víc než právě 100 kilometrů čtverečních každý den. Což každý rok teda, alebo každý den? Myslím, že je to každý den a každý rok zhruba o rozlohu Slovenska. Ano. Což je jako neuvěřitelné. A vlastně to celou dobu jako kontinuálně trvalo. A ten rozpad Sovětského svazu nejenom, že jako přerušil tady tu krásnou expanzivní řadu, ale Rusko v tu chvíli přišlo vlastně o obrovské území. Myslím, že to byla víc než třetina jako to, té původní rozlohy. A Rusové prostě tohle vnímají, jak byli zvyklí na to, že Rusko se neustále rozšiřuje, že to není jako stát, který je nějak jako saturovaný. Rusku se říká, že nezná své hranice. Že prostě jako a Putin to aj povedal v jednom videu, které koluje v internetovom priestore aj tak, kde sa takého malého chlapca pýta, že či vieš, aké má hranice Rusko, a on ten chlapec to povedal odtiaľ potiaľ, on povedal, že nie, Rusia nemá žiadne hranice, tak toto presne sedí s tým, čo aj hovoríte. Přesně tak. Rusko vlastně neví, jako v jaké fázi bude územně saturované. Ono, na rozdíl třeba jako od Číny nebo od řady evropských zemí, v podstatě tam není jasné, kde Rusko začíná, kde Rusko končí. A za přirozený stav oni považují to, že Rusko se rozšiřuje. A rozhodně se nejsou schopní smířit řada Rusů prostě s tím, že Rusko se zmenšuje. A ten rozpad Sovětského svazu vnímali jako nějakou historickou nespravedlnost, jako něco, co prostě nějakou anomálii, kterou je potřeba odčinit a je potřeba se zase vrátit minimálně do těch hranic, ve kterých se nacházelo předtím. A ideálně si třeba rozšířit tu svoji sféru vlivu tam, kde byla teda v časech Sovětského svazu až teda na střední Evropu. A to prostě je tak nějak jako zakořeněné v mentalitě nejenom si myslím, že jako ruské elity, ale i v mentalitě řadových Rusů. Protože jeden z těch důvodů byl, že v Rusku se nikdy nežilo nějak extrémně dobře, ale jako jeden z těch důvodů, proč to Rusové byli schopni snášet, bylo to vědomí, že Rusko je velké, že Rusko je neustále se rozšiřující, že Rusko je významné a respektované. A cokoliv, co jde proti tomuhle, oni vnímají vlastně jako velmi negativně. A Putin jim vlastně slibuje tu obnovu tady té ruské velikosti. A proti tomuhle je to... Ten problém je, že prostě v Rusku to nachází, to má jako velmi velkou řadu příjemců, kteří jsou ochotní tohle slyšet. A ta podpora je tam poměrně značná. I navzdory tomu, že teda teď jako Rusku se v té válce na Ukrajině totálně nedaří. A vlastně nevíme, jak to dopadne, ale tak při nejmenším můžeme říct, že ta první fáze jim rozhodně nevyšla tak, jak si představovali. Čo očakávate po roku na Ukrajině, keď vidíte, že ten konflikt je v podstatě stále se odohrává na Donbase a v časti Chersonu a aj v tom kontexte, že právě v Luhanské republike aj v Donetskej republike, najmä teraz očakávame, že padne mesto Bachmut, ktoré sa spomína už niekoľko mesiacov. Ja som tam, už sa opakujem, pôsobil niekoľko týždňov a rozprával som sa aj s týmito prorusky, hovoria aj s prorusky orientovanými Ukrajincami, ktorí tam žijú a v podstate už z toho konfliktu už od roku 2014 sú tak unavení, že ja to znova poviem s ľuďmi, ktorými som sa ja stretol, mi hovorili, už im je to jedno, kto to zastaví, ale nech to niekto zastaví a vôbec sa nebudú orientovať na to, či to bola ukrajinská ozbrojená armáda, alebo či sú to ruské invazívne vojska.
Ako to bude podľa vás, čo si trúfate teraz odhadnúť po tom roku, čo tam vidíte? No tohle je jako opravdu velmi těžká otázka. Myslím si, že Rusko právě na tady tu únavu všeobecnou docela dost spoléhá. Jako myslím si, že Putin jako počítá s tím, že Západ nevydrží třeba s tou podporou tak dlouho, jako je ochotný vydržet on a jako je ochotné vydržet ruské obyvatelstvo. Protože jako je pravda, že ruské obyvatelstvo je poměrně odolné v nějaké jako sebeobětování, to je takový ruský národní sport, ve kterém oni se poctivě už dlouho cvičí. Takže on vlastně spoléhá na to, že ve chvíli, kdy ta válka se nepovedla, teda ten blitzkrieg, který on na začátku si představoval a přešla do nějaké války opotřebovávací, tak Ukrajina je do značné míry závislá v tuto chvíli na té západní podpoře. A ve chvíli, kdyby ta západní podpora zeslábla anebo dokonce úplně vyschla, tak si myslím, že pro Ukrajince bude velice těžké jako tomu tlaku ruskému dále odolávat. Koliko možná vydržet? Ano? Ono samozřejmě jako je, ta obsazovací válka opotřebovává i Rusko a to poměrně jako výrazným způsobem. A teď je to skutečně o tom, kdo bude mít jako ochotu to snášet déle. No. A to je velmi těžké říct, protože myslím si, že jako já jsem na začátku někdy potom, když selhala ta první velká invaze ruská, tak vlastně jsem psal, že jako ani jedna z těch stran si myslím, že nedokáže dosáhnout nějakého úplně zásadního rozhodujícího vítězství, kdyby úplně totálně vlastně vyřadila tu druhou stranu. Myslím, že na to nemá v tuhle chvíli sílu ani Rusko, ale obávám se, že ani Ukrajina. Takže, ale zároveň obě ty země pořád doufají, že z toho konfliktu můžou ještě něco získat. Takže já jako v tuhle chvíli nevidím úplně naději na nějaké blízké jako vyřešení toho konfliktu. Myslím si, že se z toho stává spíš trochu zamrzlý konflikt v tom smyslu, jako jsme viděli třeba právě v tom roce 2014 na Donbase, kdy jako ta linie se nějakým způsobem stabilizovala. Uvidíme, možná se pletu, možná jsem jako přehnaně jako pesimistický, ale nevím, jestli se Ukrajina potřebuje samozřejmě vyhnat Rusy z těch území, které si zabrali, minimálně teda v té poslední invazi. Protože ve chvíli, kdy se jí to nepodaří vojensky, tak to bude strašně těžké udělat jakýmkoliv jiným způsobem. A teď je otázka, jestli na to má nebo nemá sílu. A myslím si, že Rusko už nemá sílu na to jako ovládnout celou Ukrajinu tak, jak si původně představovalo. Ale jako bude velmi těžké ho dostat z těch území, které drží v tuhle tu chvíli. To bude prostě hodně náročné. Koliko dokážu vydržet Rusy na takomto okupovaném území v takomto stave, jakom jsou? Z historických hlediska víme, že Rusy aj z okupovaného Československa sa neponáhlali. V podstate boli odhodláni tu zotrvať dlho, tak čo môžeme očakávať iba fakticky z toho, čo nám povedala história? No, to okupované Československo je docela dobrý příklad, protože já si myslím, že vlastně ten původní ruský záměr bylo zopakovat tak trochu ten rok 1968, prostě jako nějakou ohromnou rozhodující silou během pár dní tu Ukrajinu převálcovat, změnit ten režim a vlastně vytvořit na Ukrajině nějaký jako loutkový stát, případně teda anektovat nějaké části jeho území. A tohle, když se nepovedlo a změnilo se to vlastně v tu opotřebovávací válku, tak já si myslím, že Rusko bohužel, navzdory tomu, že je to teda relativně chudý stát, tak ten jeho jako lidský potenciál je pořád docela velký. Ten do značné míry, ten jeho potenciál průmyslový, řekněme, nebo surovinový, tak si myslím, že tu válku může protahovat jako velice dlouho. A je to otázka, no, jestli se to podaří Ukrajincům nějakým způsobem zvrátit. Myslím si, že to nejlepší téměř, co Ukrajinci můžou asi doufat. A to říkám teda jako s tím, že tam dodává bohužel, ono samozřejmě by bylo spravedlivé a fér, kdyby se Ukrajincům povedlo Rusy vyhnat kompletně z celého svého území, včetně Krymu a včetně těch pseudorepublik Doněcké a Luhanské. Ale pokud se Ukrajincům podaří dostat ty hranice své kontroly aspoň na ten rok 2014, tak si myslím, že to bude jako obrovský úspěch. A pak asi bych jako uvažoval o nějaké formě příměří ze strany Ukrajinců. Tam jde o to, že v podstatě obě ty strany musí dostat něco, aby k tomu příměří mohlo dojít, tak obě ty strany musí se dostat do fáze, kdy to budou moci prohlásit za svoje vítězství, za to, že něčeho dosáhli. A to bude velice těžké. No a třeba získání Krymu zpátky bude jako opravdu extrémně těžké. Je dokonce otázka, jestli vůbec jako Ukrajina, protože Putin vlastně do Krymu investoval tak velké množství svého politického kapitálu, že on si podle mě nemůže v podstatě dovolit ho ztratit, aniž by ztratil
moc a možná i jako by to ohrozilo jeho osobní bezpečnost a bezpečnost jeho rodiny, takže tam si myslím, že on udělá všechno pro to, aby se to nestalo. A, takže tohle bude prostě, tohle bude strašlivě těžké. No. Bude se muset vymyslet nějaké řešení a myslím si, že v tuhle tu chvíli jako obě ty strany spoléhají na to, že to bude opatřovávací válka, ve které to ta druhá vzdá dřív. No. Teď je jako velmi těžké odhadnout, která z těch stran to bude. Poďme k tomu momentálne, čomu čelíme veľmi intenzívne vo verejnosti. Otázky, ktoré rozhadajú celé rodiny, ktoré rozhadajú priateľov. Vychádzam z toho, čo som aj ja v posledných dňoch zažil pri stretnutiach s mojimi priateľmi, keď sme sa rozprávali na konflikt Ukrajiny, úlohy Ruska a úlohy NATO. Tak ako odpovedať? Prečo sa verejnosť nezaujíma o vojnu v Jemene, kde padlo obrovské množstvo ľudí, prečo sa fokusuje na Ukrajinu, tak ako na toto odpovedať z vášho pohľadu? A tak to je jako poměrně přirozené. Já si myslím, že všichni se soustředí na to, co se jich nějak blíže dotýká a co má přímý na ně dopad. Vojna v Jemenu je sice, nebo válka v Jemenu je sice jako veliký konflikt, který se obrovským způsobem dotýká velkého množství lidí, ale nemá vlastně nějaké výrazné přímé dopady na střední Evropu. Kdežto ta válka na Ukrajině, ano, ta válka na Ukrajině, tu všichni vnímáme, že je to jako hodně blízko a všimli jsme si toho, že se dorazilo velké množství ukrajinských uprchlíků, všimli jsme si toho, že kvůli té válce narostly ceny potravy na dalších věcí, takže vlastně my pociťujeme přímé důsledky té války, když to u těch vzdálenějších konfliktů to prostě nepociťujeme a neměří se to tím, kolik lidí v tom daném konfliktu zemře nebo kolik lidí v tom daném konfliktu trpí, ale bohužel ta reakce veřejnosti se samozřejmě měří tím, jak blízký ten konflikt je a jak dopadá přímo na nás. A odklon k dá. Je asi největší válka od druhé světové, která jako nějakým způsobem se nás dotýká. Odklon opět od konfliktu na Ukrajině směrem a Američania v Iraku a Američania v Afganistane a porovnanie toho, čo momentálne NATO podporuje Európu, podporuje Rusko teda, pardon, so zbraniami donáša, predlžuje konflikt, vytvára ďalšie podnebie na to, aby konflikt eskaloval ďalej a ďalej. Takýto narratív? To si myslím, že ako veľmi, veľmi nebezpečný narratív, pretože on vlastně ignoruje několik důležitých faktů. Jeden z nich je ten, že my si vlastně jako Evropa v podstatě nemůžeme dovolit, aby Ukrajina tu válku nějak výrazně prohrála. Protože je to, myslím, přesně naopak. Já si myslím, že ve chvíli, kdy jako Ukrajina, kdy si Rusko odnese z téhle války nějaké významné zisky, tak to prostě Rusko nezastaví a ten jeho útěk vpřed, na který se Putin vydal, tak bude jakoby pokračovat. On v podstatě už pak, ta veřejnost ruská od něj bude očekávat, že on bude v té expanzi nějakým způsobem pokračovat a že bude nějakým způsobem jako obnovovat tu velikost Sovětského svazu. A ve chvíli, kdy mu to projde, už po několikáté, jak to začalo tou Gruzií, pak Ukrajinou v roce 2014 a ve chvíli, kdy mu to prošlo i teď, tak si myslím, že ta eskalace je v podstatě jako nevyhnutelná a že výhledově by bylo ohrožené třeba po Baltii a další země. A prostě by to byl to problém, jako Rusku by narostla křídla takovým způsobem, že by bylo jako extrémně obtížné už ho pak zastavovat a vlastně by to vedlo jenom další eskalaci. Takže já si myslím, že pro bezpečnost Evropy je skutečně zásadní, aby ta podpora Ukrajiny nepolevila minimálně v tom smyslu, abychom docílili toho, aby Rusko z téhleté konkrétní války a z téhleté konkrétní agrese nezískalo prostě nic nového, nebo nepřineslo si nějaké významné vítězství. Protože pokud tomu tak bude, tak si naopak myslím, že to riziko příštího konfliktu zvyšuje a ne snižuje. To je vlastně ten hlavní omyl, který má spousta lidí, když říká, že vlastně na toto podporu Ukrajiny jako eskaluje ten konflikt. Já si myslím, že je to naopak, že vlastně téměř tím bráníme další eskalaci nějakého budoucího konfliktu v Evropě. Naznačujete, že by se mohlo stať ďalšou krajinou takéhoto konfliktu samotné Moldavská a podnesterská časť, ktorá je otrhnutá a je pod ruskou kontrolou a je ruská? Áno, tam ako Moldavsko je jedno z tých zemí, ktoré by určite byly na řadě a ktoré sú ako jedna z nejlogičtějších směrů toho případného dalšího ruského zájmu. A
myslím si, by to ani vlastně nebylo tak obtížné ve chvíli, kdyby ta Ukrajina nějakým způsobem padla, tak já si, dokonce si myslím, že to bylo v těch původních ruských operačních plánech právě jako přes Oděsu se spojit s Podněstřím. Ten spodok pak toho pomysleného bananu, který jde od Charkova dole cez Donbas až k Oděse, Mykolajiv, samozřejmě Cherson, Mykolajiv, Oděsa a už jsme na hranici Moldavska. Přesně tak. Rusové se o to určitě pokoušeli, dokonce se jim to málem povedlo. Vlastně ten jižní směr byl na začátku té invaze jako zdaleka nejúspěšnější, který ten Rusové měli, zatímco teda jako u Kyjeva nebo u Charkova se podařilo docela brzo zastavit, tak na jihu oni vlastně během pár dní obsadili obrovské území nějak o rozleze Švýcarska a podařilo se je zastavit až u Mykolajivu. Překročili Dněpr, přestože to je jako za poměrně dobrá vojenská překážka, tak to se jim vlastně rychle podařilo. A kdyby se dostali až k Oděse a propojili se s Podněstřím tak, jak chtěli, tak jako Moldavsko by bylo extrémně ohrožené. A myslím si, že extrémně ohrožené zůstává hlavně z těch důvodů, že to je prostě země, která je to jedna z nejchudších evropských zemí. A ten ruský narrativ tam jako i mezi lidmi nachází určitého sluchu, minimálně proto, že prostě v té zemi se nežije moc dobře. No. Tam prostě jako ekonomická situace je velmi špatná, politická situace je velmi špatná. Takže tohle můžou Rusové samozřejmě využívat a taky toho využívají. A myslím si, že jako Moldavsko, Gruzie a možná některé další jako bývalé postsovětské republiky, to Pobaltí je asi jako, to je přece jenom docela velký oříšek, protože je součástí NATO, ale myslím si, že jako další na řadě by byla určitě Moldavsko, případně Gruzie. Možná třeba země jako Kazachstán. Čo se dá Američanům v tomto konflikte vytýkať, ak teda by sme chceli sa sústrediť na to, na člena NATO a povedať teda, ak je objektívne niečo vytknúť v tomto konflikte ukrajinsko-ruskom, tak Amerike, tak čo? No, já bych jim spíš vytknul to, co se dělo před tím konfliktem. Já jako myslím si, že Amerika zareagovala relativně dobře na to, co se dělo teď teda v tom uplynulém roce. Za prvé bylo docela dobré, když oni jako informovali předem o tom, že ta invaze proběhne, protože to dost výrazně zkomplikovalo ten ruský narrativ, který Rusové začali tvrdit, že se nic nestane a pak se něco stalo, tak to je vlastně jako usvědčuje ze lži a je to velmi těžké to prodat nějak veřejnosti. Ale myslím si, že Američani udělali velké chyby třeba v tom roce 2014, kdy se mělo podle mě zareagovat se stejnou razancí, jako se zareagovalo teď a nestalo se to. A jako v tomhletom konfliktu Američané docela aktivně Ukrajinu podporují. Jeden z těch problémů byl, že oni vlastně předpokládali, že Ukrajina se nebude bránit takhle dobře a takhle efektivně, jako se nakonec bránila. Oni vlastně, myslím si, že ten americký postoj na začátku byl, že oni skutečně věřili, že ta ruská armáda, jakože pro Ukrajince bude vlastně nemožné jí zastavit a že Kyjev padne. Dokonce Zelenskému nabízeli teda evakuaci z Kyjeva, kdy on jim odpověděl tou slavnou větou, že nepotřebuje odvoz, ale potřebuje zbraně. Takže já si myslím, že jako Evropa i Američané na začátku vlastně přesenili Rusy a podcenili Ukrajince. A vlastně mysleli si, že skutečně ten konflikt bude probíhat tak, jak si Rusové představovali, že Ukrajina poměrně rychle padne. Podcenili tu ochotu Ukrajinců se bránit s takovou efektivitou. Zřejmě taky pod dojmem toho roku 2014, kdy jako Krym byl třeba obsazen bez jako velkého ukrajinského odporu, tak oni se báli, že v podstatě něco podobného se zopakuje teď. Ale já si paradoxně myslím, že ten rok 2014 byl jako z toho Putinova pohledu vlastně chyba, kdy on teda sice získal Krym, ale ztratil zbytek Ukrajiny. A kdyby něco podobného jako provedl v tom roce 2014, tak si myslím, že by byl úspěšný, protože prostě tehdy na to Ukrajina naprosto nebyla připravená. Ale tím, že on udělal takový jako menší konflikt v tom roce 2014, kdy ta obsadil část Donbasu a obsadil Krym, tak dal Ukrajině jasně najevo, že to asi bude pokračovat a Ukrajina v podstatě strávila těch předešlých jako nějakých 8 let přípravama na to, že se něco podobného stane, snažila se tomu aktivně nějak jako přistupovat. A nebylo už to takové překvapení a hlavně výrazně to sjednotilo jako ukrajinskou veřejnost ten rok 2014. Myslím, že předtím rokem 2014 bylo mnohem rozdělenější. A to vidíme přesně tak. A to vidíme. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne za takýto náhľad aj vhľad do tohto konfliktu, aj cez tú premisu vašich skúseností, aj cez to, čo ste zhodnotili v publikácii, ktorú som spomínal na začiatku. Dúfam, že sa opätovne stretneme pri nejakom ďalšom zaujímavom rozhovore. Čo najbližšie plánujete?
Nihilista na balkóne, to je váš blog, kde sledujete dianie, okrem toho, že pracujete v tom odbore, kde pracujete? Ano, ano. Tak já se teď vlastně soustředím na to, že bych chtěl napsat něco podobného, jako jsem napsal tady tu knížku o těch ruských příčinách toho konfliktu, takže bych se chtěl trochu zaměřit na ukrajinské dějiny a na to, co se dělo na Ukrajině a na jejím vztahu k Rusku historicky. Tak uvidíme, jak se mi to povede a pak samozřejmě dál na blogu si věnuju tomu, že nějak glosu aktuální situaci. Ďakujem veľmi pekne. Ešte raz toľko, Peter Holý a 24 podcast Televízia Joj. Děkuji moc.